kousek odtud, od Týnského chrámu, se v roce 1737 narodili jedno buněčná dvojčata, Jáchym a Josef Myslivečkovi. Jejich otec byl extrémně bohatý, byl to mlynář a hydrogeolog. A samozřejmě předpokládali, že kluci budou dělat to též, ale strefil se jenom na půl. Oba studovali hudbu, oba studovali hydrogeologii, ale věnoval se jí potom jenom Jáchym. Zatímco Josef se zamiloval do italské opery. Tady v Praze byly hned dvě divadla, která hrála italskou operu. Bohatá rodina si mohla koupit lístek na všechno, co se tu hrálo. No a to ohromně zasáhlo Myslivečka. A někdo mu poradil, když máš talent hudební, jeď do Itálie. A to byla geniální rada. Protože kdyby odjel třeba do Německa, což by se taky nabízelo, tak tam v té době ještě řádil Zelenka a Bach v Lipsku a Myslivečka by určitě musel psát nějaké fugy a rozhodně by jednou nohou ještě vězel v baroku. Zatímco v Itálii tam prostě už jel klasicismus. Italové se s žádnou velkou polyfonií nikdy moc nezabývali, zajímala je zpěvnost, melodika a to Myslivečka fantasticky uměl. Italové jsou v tomhle jednodušší jako ve své kuchyni. Tam taky máte tři ingredience a olivový olej a dokážou z toho dělat něco úžasného. A tam v italské opeře je to podobné. Melodie, jednoduchý doprovod. A Myslivečka navíc měl takovou tu českou zpěvnost. Byla tam trošku jiná melodika, než na kterou byli Italové zvyklí. Takže měl obrovský úspěch. Tady ta sonáta je fantastická. Tam levá ruka hraje ta-da-da-da-da-da-da-da, takový doprovod. Pravá ruka melodii. Pak se trošku změní tónina a zase je jiná melodie a levá zase hraje ten doprovod. A tady tu první část Myslivečka celou i s těmi mezihrami a tak dále zopakuje. Změní nálada do mol, to by mělo být takzvané provedení v sonátové formě, opravdu tady zazní, ale je to jenom kousíček, tam by ten skladatel měl nějak pracovat s těmi motivy, ale moc se tady toho jako neopracovává a Myslivečka zase se vrátí zpátky a obě dvě ty melodie nám zopakuje. Takže my je slyšíme celkem třikrát, no a to už by byl čert v tom, abychom si je nezapamatovali. Přijde druhá věta. A tady najednou pochopíme, proč Myslivečka tak obdivoval Mozart třeba. Také to začíná melodií nad doprovodem, ale Myslivečka představuje takový sestupný motýlek, který se několikrát vrací a začíná s ním pracovat, rozvíjet ho. A je jasné, že Myslivečka tady staví mnohem větší architekturu, něco rozsáhlejšího, tak trošku tajemného, ne tak prvoplánového. A je zjevné, že na tomhle tom poli byl Myslivečka silný a že tady dosáhl světového věhlasu. V té době
pravděpodobně nikdo jiný takovéto melodie nepsal. Myslivec se v Itálii stýkal s mnoha mocnými a bohatými lidmi a dokázal jejich přízně úžasně využít. Takže například půjčil se peníze od nějakého živnostníka a jaksi se mu to nechtělo vracet. No a živnostník ho žaloval. Myslivec si sehnal protekci u nějakého mocného člověka, kterému předtím věnoval skladby, a soud dopadl tak, že myslivec nemusel platit nic a živnostník šel sedět za lichvu. Myslivcovi se říkalo v Itálii il boemo, tedy rozhodně ne božský Čech, jak tvrdil Arbes. Ale i to boemo, to Čech, znamenalo v době, kdy jsme byli konzervatoři Evropy, poctu.